Čau sousedi, tady je Vice Soused a jdete u dalšího dílu z hry Dark Souls 3. Posledně jsme se konečně dostali přes tu část, kde byl ten šílený drak a tak dále. A vyšplhali jsme se na... prostě k dalšímu bonfireu, což je dostatečně pozitivní zpráva a myslím, že víc není potřeba říkat. Ale co dál, kudy dál? Tady jsme vylezli k tomu bonfireu a... Jak budeme pokračovat? To mi není úplně jasný. Tam jsou všichni ti animáci zase naživu a já bych možná potřeboval... Přemýšlím, jestli bych neměl proběhnout jakoby... Ty vole, kam dál? Kam my potřebujeme jít dál? Jo, vlastně tady má dolů. Oh. Tohle asi nebudu všímat, třeba si mě taky nebude všímat. S tím už se mě znova fajtit nechce, takže já skočím sem dolů. Hop. Au. To bylo nějaký rychlý, ne? A chtělo by to fakt lepší štít, protože tady s tímhle štítem, který má damage reduction takovou, jakou má, je to fakt špatný. Vedle. Hodí po mě dva ty a zmizne, to je dobrý, ty vole. No dělej. Opsej se! Yes, máme další kalhoty, takže se podíváme, jestli jsme tady sami. To prdele. Ne, tak podíváme se ještě radši jinde, jestli jsme tady sami. Já jsem blbec, kam jsem to vylez? Tak pojď. To ses moc, kámo, netrefil. Ty vole, wow. To bylo těsný. Ach jo. Tady ty haluze, to mě nepřestává překvapovat. No já už si chci konečně v klidu podívat na ty kalhoty, tak můžu? Jo, to jsou stejný, aha. Odkud oni tady vylezli? Uctívači draku chcípnou, což je super. Be wary of monstrosity. No. To znamená co? Jsme blízko od bonfireu, jdem. Co se tady sakra stane? Jsem napjatý jak šandy. Tohle ještě žádná monstrosita nebyla, takže... whatever. Aha. Já odsud mizím! Já se podívám, jestli už můžu používat ten luk, abych se aspoň mrknul, jo. Jsou ty skoky furt stejně svižný, jo. Kolik mu bude ubírat, když tak života? 75. Neumíš plhat, že ne? Neumí. Já tam za ním nechcu, ty vole. Ten by mě strašně zničil. A nic víc jsme tam nenechali, ne? Myslím, že ne. Tak, jdeme dál. Se současnou vývojou to není nepřítel, se kterým bych se chtěl potýkat, takže mizíme.
A opatroníš. Ty vole, ten je ten, co vydrží toho moc. Ne, příjemný nepřítel. Ale my se s ním poradíme. Tak, to bychom měli. Tady je fakt tma. Tady hovno vidím. No, samozřejmě nějak jinak, že jo. Není tady někde nějaká tajná místnost nebo něco třeba? Ah, takže past, jo. Hop, šup, šup. Tomu se mi nechce věřit, já to když šlápnu, tak to spadne. To je hajzl, vole. S těma firebombama mě sereš. Jo, Mailbreaker. Takže se na to mrknem. Scaluje se nám hodně s dexterity, moc ne. 108 plus 8, 70 plus 4. Ale tohle má zase rychlý útoky, že? Jo, dáme si toto. Uvidíme. Uvidíme, co s tím zmůžem. Z tohohle jsem fakt nervózní. Dobrý. A zde si nežeší si šoupnem do fast slotu tady. To by mohlo být dobrý, jestli to dokáže stuntnout ty nepřátelé, tak to bude dobrá zbraň. Bám se, že ale to nepůjde. Oh! Se můžeme aspoň trošku porozlínout, kam jsme to vůbec došli. Tam jsme ještě nebyli, tam někdo visí, na to si musím dát pozor potom. Tady je zavřeno. Nikde nic. Co to je zač? Promiň, kámo, máš to zamčený. Rád bych ti pomohl, ale nemám klíče. Do hajzlu. Tak sem teda ne, tady nic víc nemáme. Asi. Tady nic není, aspoň se tady porozhlídnem. Potřebujeme se asi dostat nějak tam. Jo, takže my musíme projít kolem toho hajzla. No, a využiju ty věci, které mám. Protože jinudy to asi nepůjde, koukám. A předpokládám, že tady, nevím, jako... Myslím si, že musíme jít kolem té takové té bublající nechutnosti, ale... Jestli je to fakt... Tady jsem, myslím, snad nic neprošvih, ale tam vypadalo, že jsou schody, které vedou dál za tou věcí, takže... Si myslím, že nám jiná možnost nezbývá, než jít tam, ano, což... Se mi zrovna dvakrát nelíbí teda, ale co se dá dělat. Já si teda trošku pomůžu. Aspoň se to bude jednoduše trefovat. No, kreten. Dobrý. Co se tady rozčiluješ, ty vole?
Super. To jsem minul, nevadí. Moc života nezbývá, to už by... jsme mohli dokvedlat. Yes. Klasický sousedovský postup, jak jinak. Embra Titanite Shard, super. Takže s tím jsme si poradili a snad teda můžeme tudy pokročit dál. Jo, to je dobrý. To je dobrý. Nestrácíme tím moc staminy. To je pecka. No a tady musíme jít teda dál. Super, aspoň že jsme našli cestu. I když prozkoumali jsme i ty další části, což je taky fajn. Mám trošku obavu, co tady na mě... Ne, to je ten lizard, kterýho já musím zabít. Ježišmarja. Jo, povedlo se. Roll gem, gem, dobrý. Měl jsem totiž hrozný strach, že někam spadnu dolů, ty vole, takže jsem na to šel trošku opatrněji, než jsem asi musel, ale... Ty vole, tam je spousta nepřátel, do hajzlu. Se mi nechce moc líbit, a ještě tady slyším tady pochodovat kdesi dole. Jeden, dva, tři, čtyři... Oh shit! No nic, jdem. Wow. Třeba bude ještě tady někde v mezi prostoru bonfire. I když o tom dost pochybuju. Ty krávo, seš hajzl. Ty ses teda poved mamince a tatínkovi, vole. Super. Ten jde totiž po mně, tak na honě já si vylezu nahoru, ať mám trošku místo, kde s ním můžu bojovat. Blbe, vedle. Už jde, nebo co? Tam jich bude totiž hodně a já na to úplně... Teď jsem to možná posral, že jsem tam přilákal toho velkýho, že? Se obávám, že to nebylo úplně nejlepší řešení. Tak, teď v klídku vylez. Doufám, že tě nic netrefí, ty vole. Uskoč, uskoč, pro jistotu. Napi. A jdeme dodělat ten zbytek. Tyhle, to je dobrý gun. Teda gun. Au. Dobrý weapon. Firebomb mám jak nasranej, ale... To je tak všechno. Co tam do hajzlu je? Chcou tam jít nebo ne? Je to bonfire? Do hajzlu spí nebo ne? Fucking hell! Ne, do prdele! Zrada. Vždyť já bych si s nima poradil, proč jsem tam do hajzlu, proč jsem to dělal? Ach jo. Ach jo. Takže druhý pokus. Teď už aspoň vím, na co si dávat pozor. Kudy jsme vlastně? Ty vole, to jsme daleko, ale to jsme daleko, to není dobrý.
Jo, vlastně on odejde dozadu, že? My musíme slízt o patro níž. Ale jdi do prdele, já tam mám moc soulů, abych chcípl. Ty krávo, já jsem chcípl. Tak to nic. To nebylo úplně fajn. Ty vole. Tak to bylo pěkný teda. Zkusíme to jinak, zkusíme to takhle. Po soudu jsme přišli, takže se tady nemusíme o sebe bát už moc. Nenalákal jsem, nenalákal, dobrý. Dobrý. A kde mi dolů? Použiju na tebe tvoji medicínu, ty hajzle. No dělej. Ty krávo. Ty útoky jsou dost nebezpečný. A ještě se podívám, co umí tady tohle. Nějaký šílený probodnutí. No, můžem to vyzkoušet. Tady ještě jeden. To je dobrý, za 104. Já furt tady slyším, jak tady někdo cupitá, ty vole. To mi nechce líbit. Prdele, vole. Tak takhle teda ne. To mě teda moc nejde tady s touhle zbraní, beru zpět. Není to taková pecka, jak jsem čekal. Myslím, že tady by to chtělo ještě jeden pokus, protože tohle se úplně nepovedlo. Takže jak na to teďka? Zpátky k palici a... Musíme to proběhnout rychle, no, nedá se nic dělat. Jsem tak jako doufal, že se to z ní znova nestane. No a ono stalo. Jo, tak není to tak daleko, to je v pohodě. Ty vole, vás tady je moc, ale. Minuls, vole, minuls. A teď zemřeš. No a co já? Já taky zemřu, protože nemám absolutně žádný souly. Teda žádný životy do hajzlu. Tudy ne. No, to vím. Na tam toho já nemám. Na tam ty dole já taky nemám. Co mám tady do hajzlu dělat v tom případě? Zkusím jít tudy. Black Firebomb dokonce. Hele, hele, nenápadka, jo? S tím mám jako bojovat potom, jo? To si děláte prdel. No a radši půjdu tady na toho jednoho hajzla.
prdele. Dost by se mi hodil ten bonfire. Aspoň to pober, ty vole. Já jsem nemohl ani vykrýt, musel jsem se snažit to odskočit, to se taky nepovedlo. Takže teďka teda nějakým jednodušším způsobem se o to pokusit znovu, protože tady začínáme dost umírat, to hajzlu. Soul nemáme žádný, nemáme co ztratit. Sebrali jsme nějaký kalhoty, ale ty jsou dost... To budou ty stejný, že? No jasně. Jinak nic víc nemáme, pokud se nepletu. Dobře no. Se nedá nic dělat. Jdeme na to znovu. Já se tady s nima nebudu srát, prostě to proběhnu. Co se mi může stát nejhoršího? Chcípnu a přijdu o tady ty duše, který stejně skoro žádný nemám. Takže jdem. Ty vole. To jsem ale vůbec nečekal toto. Jdou furt po mně? Asi jo, do hajzlu. Ani nahoru, ani dolů. On čeká, až slezu, nebo vylezu, nebo co. Já tam nechci lozit už zpátky. Do prdele. Je hajzl, vole. Minuls a zemřeš. Tak, teď tu máme... Tady toho židáka. Tak, teď nám tu vyšplhá další. Ne? On spadl, nebo co? Kdo ví? Kdo ví? Zajímalo mě, jak moc si to... Ty vole. To jsem nečekal. Kdo ví, jak moc si to stížil tím, že... Je, něco jsem pobral. Další kalhoty do hajzlu. Jak moc si to snížil tím, že jsem... Šel za tady tuhle postavu, která nemá absolutně nic. Jo, dobrý. To je do PvPčka, aby se nedalo healovat. Prdel. Dobrý. I tak se to dá. Au. Tak tohle je celkem průser, bych řekl. Pojď sem, ať na mě nemůže střílet tam ten hajzl. Tady mám trošku problém, bych řekl. Ty krávo. Ty krávo. Už by to chtělo sehnat si nějaký armor, řekl bych. A nějaký lepší štít. Pokus číslo 128. Zajímalo mě, jestli je tady taky nějaká obdoba... Teď chci najít rovnou ty dveře, ty jsou tyhle, že? Hned. Yes, tak. On si mě ani nevšim, to si děláš prdel. Dobrá práce.
Do hajzlu už. Pusť mě do těch dveří. Chci podívat, co tady... Fucking hell! Co tady je vůbec? Obávám se, že jsem si moc nepomohl. Obávám se, že na mě všechno přiběhne zezadu. Nebo jsem jim utek? Já jsem jim snad utek, ty vole. Jo, dobrý. No, tak zkusili jsme to takhle, no, co se dá dělat. Nebyl to ten... nejlepší způsob, jak na to. Ty vole, ještě tam málem spadnu, já jsem taky debil. Range battle, to se ti to řekne, vole. Potřeba zaměřit toho čokla. Hele, truhla! Tu jsem vůbec neviděl. Jo, štít, ty vole. Možná konečně máme lepší štít. Který nemůžem nosit, protože nemáme dostatek síly. Ha, ale má 100% fyzickou damage reduction, takže jakmile bude mít souly, tak si konečně čapnem štít, který k nám k něčemu bude. Nehluč tolik, ty vole. Tohle se mi fakt nechce líbit, já chci zabít aspoň toho čokla tam dole. Ty seš taky kus kokota, vole. Proč ne, že jo? Tak, ten už jde po mně, tak pojď. Tebe chci vyřídit, než se vrátí ten tvůj tlustej kámo. Ne! Blbec. Takhle se plýtvá firebombama. No a jdeme na tlustýho kamaráda a potom se zkusíme najít bonfire a vrátit se zpátky nahoru, jestli jsme něco neminuli, ale už by se ten bonfire fakt hodil, ty vole. Prdel. Počkej. Jak to, že je tam najednou tolik, ty vole? No. Nejde sem, že ne? Dobrý. Takže s čistým svědomím to můžeme projít sem dolů. Bych potřeboval nalákat jenom tady toho jednoho do hajzlu. Tak tohle se fakt nepovedlo. Prdel! No, co teď? Tam toho rozhodně nedám, s takovou. Tam se vrátit taky nemůžu.
Hleda, že bych to prošel potichoučku za jeho zády. Přímo sem. Estas Shard, yes. Prdele. No tak to je v hajzlu. On se zarazil vozek, to snad není pravda! Panenko Marie! To snad není možný. To tam mám mít jako znova? Oh my fuck yeah. No co? Když seš debil, tak to zkusíš proběhnout. Zkusíš tu stejnou část proběhnout, jak kdyby to nic nebylo. Ten už si mě všiml, to je špatný. To je špatné, to je špatné. Třeba se mě nebude všímat, co myslíte? Já tady jenom stojím, já jsem jeden z vás. Dobře. Skoro mě to vyšlo. To se mu řekne teda range battle, ale jak já to mám sakra udělat? Když jich je tam tolik. Jediný co, tak to můžu zase zkusit proběhnout dál, abych zjistil co tam je. Tady o stejně dvakrát moc duší nepřijdu, takže to aspoň zkusím. Jo, tak tady úplný hovno, jo. A kam se tady mám dostat teda? Prdele. Tady nic není. Tady vůbec nic není. No tak to je fajn. Tak já se s váma tady sousedě loučím, nebudeme se dál trápit a necháme si to na příště, takže zatím čau.